Five Nights at Freddy's 4, nejhororovější díl z původních 6 dílů a mnou teda ještě neskušená Noc 4, prej sakra těžká a nepočítám, že v tomhle videu vůbec dojde do konce, ale do 3 hodin bych to rád dal, takže může mít na to. To vůbec sakra těžký, páč musíme hodně poslouchat a je to dost blbý na komentování. A ten nahlas, kámo. Slyším kroky. Nikdo nic. Nej tam Foxy, doufám. Nebo já to vzadu náhodou ten Foxy, když tak nad tím přemýšlím. Chica je v kuchyni. Tak to funile, prase. Voda. Já toho Bonnieho tak slyším nalevo. Chceš pryč? Kamo, já ho furt... Dobrý. Tak to je brutální. Že by pryč už? Oni za nic. Jo, hezky odtáhni, uvař mi pizzu v kuchyni. Co tam je? Do vzadu. Já ten čeknu, jestli náhodou... Není tady Foxy. Doufám, že tady ani nebude. Ne, dobrý, já už svítím. 3 ráno. Na první pokus, kámo, dobrý jako, jo, do 3 hodin ráno. Dal bych tomu minimálně ještě jeden pokus. Protože věřím tomu, že to jde nějak dohrát. Slyším nalevo kroky. To nedá moc komentovat. Ajajajaj, co jsem dělal? Jo, tak tady. Byla tam. Nic neslyším.
Že tam seš? Dobrý. Čilec, hned se postarám o Bonnieho. Jen to zaplaším Freddles. Kámo, z obou stran takto, ale to už je moc, to nestíhám. Dobrý. Běhá furt ta Foxina, kámo. A je tady. No jo, jen odejdi. Rychle za Foxinou. Nemůžu, to by mi mohlo na chvilku stačit. Ještě rychle tady. To dobrá hra, kámo, už 5 ráno. 5 ráno, taková škoda. Možná bych to viděl, že ještě dáme poslední pokus. A pro dnešek končím. Každopádně, jestli vás to dále baví, dejte like, dáme odběr a napište do komentářů, jestli chcete další pokračování. Ten Fox je jako přítěž. Roky jsem slyšel. No. Měl jsem díl počkat. No nic, hodně rychlý pokus. Tak jestli se na toto video líbilo, dejte like, odběr a napište do komentářů, jaký part byste chtěli, nebo co byste chtěli na další video. A tím se mějte a čau čau.